No, už to jede. Jo? No. Tak snad tam něco bude. Bude, počkej. Tyva, ty jsou pusy, ty vole. Já teď už jo, teď to točí. Ale. Teď to točí. Okay. Jo. Počkej. To je rád, ale tam půjde. Ty Romane, kurva. No, ty krvá. Ať se dobře vzal. Ať ten si bere dobře. To si musím dále odlákat, jo. No, jak to ti skočí po ruce, bo. No, to malý se vzalo, jo. Ty vole. Hele, sleduj, jo, já budu krvit, že malý. Ha? Vole, jak ho načutla, ty vole, se víně jednak vyskočil. A ty. No pojď. Tady si tamty se bojej, vole. Škoda, že nemáme. Víš, jak... Já ty se beru opatrně, ale tam se vyskočí, vole. Vždycky, vole. Co to nebojí, no. A? A? Šmejde mrňavej. Víč to lídá, ty vole. A? A? Co si vyně? Jsme mi nějak nezasraný. Ty tady mám něco, až to mám. Pošli někam, ty vole, tohle to je. Hele, ty těla, ty postav. Hele, to malý půjde. Mám ty. No pojď, na. Pojď, ty, na. Se bojíš. No pojď, na. No pojď, ty, no pojď. Vem si. Vem si, neboj, jak jsi zaudělal. Dobrý, jo. Dobrý. Tak si ještě. Škoda, že jsme měli ten začátek, jak běželi a tady to. Dobrý.